OK, takže čau lidi, já tam u mého dalšího já. Dneska jsem tady na Cubecraftu tomu, tak potom najednou moment, updated rank Microgames, new map. A já jsem si řekl, tak si to půjdeme zahrát, uvidíme, co to bude. Je tam nějaký nový rank a nějaká nová mapa, podle toho, co tam vidím. Takže jdeme se na to podívat. Jako první, co tady vidím, tak je tady nějaký Minerware rank, což je new. A jdeme se na to podívat. Jo, nespadla mi hra. A takže to, o čem to je teda? Takže, More Games, OK. More Games, perfektní. Amazing Trails. New Loot Items. Jo, a to je všechno. Co mě zajímá, co jsou ty More Games. Jakože, a když vlastně bude VIPčko hrát tu mor, jako ty hry, tak už jako já nebudu, tak já budu muset čekat, až to dohrajou, protože to nechápu, jak to tam je. No takže, budeme se to podívat, ale to mě zajímá, o čem to bude. Ok, máme tady nějaký Minerware loot, tady mám win efekty, no, tak to mám trophies, no tady mám tady furt, počkat, voting. Jo, aha! Jo, tak ono to je takhle jako voting. Jasně, že když budou extra minihry, tak bylo prostě extra. No a nebo normal. Ale takže ono to je jako voting game, jasně daný. Ještě před tímhletím videem jsem si šel zahrát vlastně Egg Wars a jako pět lidí se mě targetlo, jako. Jakože přežil jsem to, ale prostě rozbil jsem mi vejce a jdou. A když jako oni cross team, jo, a ještě jdou a ještě si mě prostě targetnou a jdou. Co to bylo? Co to tam bylo? Tam to nějaký jiný zvuk to dělá. No to jde, já mám to prostě. OK, tak jsem přežil, ale co to bylo? Já mu tady přihodil nějaký like, nebo co to bylo? Kámo, ne. Prosím, ne. A kámo, já nevím, co to bylo, kámo, tam na mě, tam kámo přihodil, jako kdyby nějaký like, nebo něco. Ano. Aha, tak plus jedna. Emerald block. Tady je. Yes, mám ho. A, you won? Oh, kámo, tolik věcí jak padá, já nevím, proč to takhle. Já nevím, jak to prostě udělá, já nevím. Jde plus jedna, já nevím, co to je, ale prostě, možná to opravili. Wait. Ano, mám to, yes. Kdo zajímá, jak to dává plus jedna. Co to je za zvuky, kámo? Co to je, kámo? Co to bylo za zvuk, kámo? A jinak tady byl, kámo, nějaký pohár a plus jedna. Tak, down. Down. A jo! Můžu to sundat? Ne, tak se to nemohu usunout, okay. Takže jsem asi vyhrál. Jo, plus jedna. Bouncing Gladiators. Hop. Hop. Jo, hej, ten týpek. Já jsem takám lidem najít nějaký normální blok, kde bych mohl, kde by někam nemusel nějaký žádný týpek schazovat. Yes! OK. Hej, ale to ta pustina, to je kámo celkem dobrý, ale prostě kdyby tam kámo takhle běkal v půrně, no možná se bude otravovat, možná. Počkat, jo, dobrý. OK. Já to trošku lepší zvuky, ano, ví, a tyhle ty nový zvuky jsou, hele, oni jsou dobrý, ale kámo jako třeba, když jsem slyšel kámo tamto in the lead zvuk, tak kámo ten je mega divný. Pojď sem! OK, vykryl jsem všechny. A kolik mám kilo, ani nevím. Už já to mi nenapíše, kolik jsem. No to je jedno, tak prostě potom si to asi spočítáme video, protože. Jo!
Kámo, yes, yes. Protože tady ta minihra je hrozná, ale já musím nějak prostě střílet a prostě, nevím. Ani když mi to nezaznamená, hej kámo, co tohle to je. Kámo, je hrozný zvuk. Už nebo to opravili, hej, ok. No to je dobrá F5-ka. Vím si F5-ku. A vlastně on je dobrý vlastně se dívat, jak ty plošiny okolo vás mizí. Teď to je ta spadne, je mi to jasný. To je taky spadne. To je taky spadne, takže půjdu sem. A hotovo. A to je teda pro hráče na mobilu trošku horší, no. Hrna! To je teda strašně jednoduchý, no, kámo. Hlavně pro hráče na počítači, kámo, ty prostě můžu, kámo, já toto můžu, kámo, to je spamovat, prostě, kámo, to je na ně to. Teda funkce jedním prstem, ale já ji mám vyplou. protože... Oak, to je, počkej, Oak, to je tento. Já jsem to tady. A oh, yes. Jak je dobrý, jak to dojena píše, you won, prostě. Ale nepadne mě to tam. OK, mám to. Plus, hej, to je plus jedna. Find the button, OK, to je kde? Náhle, vidím ho. A to bylo, you won. jo, dobrý. Proč na mě klikalo právě teď v tom zeleném boxu asi tři hráči? Já z toho vyhledám nechopě nahoru, kámo. Tak jo. A už tady nemám žádný ten jako stop building, to předtím bylo dobrý, no. OK, já potřebuji magentu. Stand on magenta, OK. Hej, on si je target! On šel po mně, kámo! Mohl stát na svém tom a nestál. Mohl stát na svém bloku, ale najednou prostě. Ale prostě on si řekl, že si je target náš a prostě. A prostě půjde po mně. Já nevím, proč to dělají. Jo! Ha! Kámo jest. Já nevím proč, ale prostě oni takhle jdou prostě po mně. Ježišmarja, kámo, co to bylo? Hej, kámo, proč kámo, ty, to nějak trochu bavuje. No nic, jdeme udělat, hele, počkej, je to opravený, nebo to není opravený, že vlastně. A tak už je to opravený, OK, tak už je to opravený. Předtím jsem mohl takhle stát a mohl se to, teď už je to opravený, to mě nevadí, já tady budu prostě normálně jako chodit. Teda vím, že jsou takový takový target, co tady byli, kteří fakt prostě chodili jenom u mě, fakt jenom u mě. A snažili se jenom mě podkovat, jim bylo jedno, že prostě oni jsou na poslední podlaže a že za chvilku asi taky umřou. Ale hlavně, aby podkopali mě, prostě jim to bylo úplně, WTF? Jim to bylo úplně jedno, prostě hlavně, aby podkopali mě, prostě chodili pouze u mě, přímo přede mnou, prostě. Prostě tady je potom na nic, když prostě jdou třeba jako čtyři lidi do mě. Prostě to samý PvPčko, prostě čtyři lidi versus jenom jeden člověk, to nejde prostě, to je. Já nevím, proto ani ty hráči takhle dělají prostě, ale oni se prostě snaží tímhle tím prostě. Já nevím, co jim to přinese, jako zabili jste VIPčko, no wow, tak zabili jste VIPčko. Hej, kámo. Proč mi to začalo sprintovat? Jakože... O, já jsem vyhrál! Ty jo, dobrý... Kámo, yes, jsem vyhrál! Yes, kámo, yes! OK, dobrý. To je nevíc, kámo, efekt. OK, on je zajímavý. Jako není to... jak se to loguje? Není to špatný, ale... No prostě přijde mi to takový jako, no přijde mi to takový blbý, no, jako furt takhle. Protože jako, není to špatný, ale to jako jak tam je plus jedna a ty ostatní věci, tak nevím, to se mi moc nelíbí. No, nevím, jako by třeba, dobře jo, tam to jak je tam to plus jedna, OK, mají to dobře udělaný, ale kdybych si to mohl vypnout, tak by to bylo lepší, určitě nemají nic zajímavé settings. A tady v settings asi nic nemají. No jasný, zase tady každý kliká na velouna, nebo ne. No jasný, co je, jak jinak jdu, takže já jdu rychle pryč, protože tyjo, tohle je něco hroznýho. A nic, takže teda pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář a možná si to ještě někdy zahrajeme, protože to je mega dobrý. Takže dejte like, odběr, komentář, no a toto je konec videa, přeji vám hezký den. Čus! Can you